A jenom klukům, začneme ještě v rychlosti přehledem toho, co jsme udělali minule, jak se udělá takový domeček, jo. První, co musíte napsat na úvod, je void setup. A musíte si dát opravdu záležet, aby tam bylo void, tak jak je to tady. Setup, všechno malým, je to závislý, jestli je to malý nebo velký. Jo? Není to úplně to samé, jak kdybych tam napsal setup ve velkým. Jo? Klasický závorky a pak složený závorky. Do těch složených závorek vypíšete už svůj kód, který se má vykonat. Jo? Tady máme dvě funkce, které použijeme. Nastavíme si barvu, což je tady to fill. A pak si nastavíme size, což je velikost okna. Jo, je to na vás, může to být 500x500, může to být 1500x750. Opravdu ani nevím, jestli se mi to tam teďka vleze. Vidíme. Možná těch 1500 je pro mě docela moc už. No. Ještě jednou? No, je to nějaký hodně velký domeček, nevadí, uvidíme. No a pak už se tady volá jako jednoduchý funkce, který vytváří ten domeček jako sám o sobě. Jo? A skládá se to z jednoduchých primitiv nebo jakoby jednoduchých objektů, což je buď trojúhelník, obdélník, kolečko, a já myslím, že nic jiného už jste nemohli použít. Koho? Přímka tečka, ale myslím si, že vám na domeček a na plot stačil obdélník, trojúhelník a maximálně kolečko, pokud jste chtěli dělat kliku nebo kulatý okna. Jo? Z obdélníku a z trojúhelníku musíte být schopni složit prakticky jinak vše. Jo, jinak teďka jsem si zakomentoval tady ten kód, který jsem kopíroval předtím, takže takhle jsou komentáře. Když tady dám ten rectangle, tak jsem je vytvořil obdélník na pozicích 300 a 450 o velikosti 300 na 300 pixelů. Jo? A tady to filmu nastavilo barvu. Takže to byla jedna věc, co tam byla použitá. Pak je tam druhý obdélník a trojúhelník, tak to vezmeme celý. Jo, takže už máme střechu, pravdě je tady dvakrát ten obdélník na stejném místě, takže tohle už můžu hodit pryč. Tak, jo, tady je použitý ten triangle a tam je to trošku rozdílný, tam se zadávají tři body, jo, pozice třech bodů, když si to teďka pustíme, tak se to dá jakoby pěkně říct. První ten bod je pozice X a pozice Y. Takže já doufám, že to tenhle ten bod, nejsem si tím teď úplně jistý. Na výšku to má 750, z výšky 300. No, jo, to by mohlo být. Jo, 300 by to mohlo být, tady je pozice 300. A tady je pozice 450, jo? Ukazuju, vždycky to jde od zvrchu a od hrany té levé, protože pozice 0,0 je tady, jo? Je potřeba tohle si pamatovat. Takhle by to mělo indexovat od vrchního levého rohu. A první souřadnice je v ose X, takže X jde takhle a Y jde takhle, jo? Dolů. Je to podle mě klasická kartéská souřadicová soustava, takhle jakoby položená. Tam je teda otočená, myslím, osa Y, ale tu si můžete zvolit. Dobrý. A
Pak je tam další bod, 450 a 150. Těch 150 je tady nahoře, z vrchu 150 a 450 je braných zase od té levé strany. A pak je tam 600 a 450, což je zase tady ten poslední bod, jo? Takže takhle se dají definovat ty trojúhelníky a není to o moc složitější než ten obdélník. Tak. No a když se na ten kód pak už podíváme, tak vidíme, že vlastně už se tam opakují jenom neustále trojúhelníky a obdélníky, takže ho nemusím už nějak víc popisovat. Můžu ho tam nahrát celý. A má ještě někdo nějaký divný způsob? Jo. Tady vidím, že někdo použil. Padl tady dotaz, co znamená tady, tady ten křížek. A to je definování barvy pomocí takzvanému HTML formátu. Takhle se dají definovat barvy na webu. A jsou v tom složený prakticky tady ty tři čísla, jo? Je tam tady to první číslo, druhé číslo, třetí číslo, tak je tvořeno tady tím prvníma dvěma znakama, druhýma dvěma znakama a posledníma dvěma znakama. A je to v hexadecimálním formátu, jo? To znamená v šestnáctkové soustavě. Ale to, tomu se dostaneme někdy příště. Už umíte? Super, takže vy už umíte převádět do hexadecimální soustavy, tím lépe. To se nám bude ještě určitě hodit. Jo, tady je výsledná podoba toho domečku. Já vám nahraju tady ten kód na web teďka, abyste si to tam mohli stáhnout a měli to urychlený, jo? Takže já to do minuty hodím na web a...